Vítejte v kraji bohatých moravských vín na Znojemsku. Potěšte se pohledem na jedno z nejkrásnějších tamnějších míst, Šobes. Pod vyhlídkou na Šobes, 1 kilometr od hraničního přechodu do Rakouska, 8 kilometrů jižně od Znojma, v obci Hnanice, se nachází nový komfortní hotel Happy Star. Přijměte pozvání pana ředitele inženýra Martina Herciga na jeho prohlídku. Vážení a milí hosté, zvu vás do hotelu Happy Star. Ubytování zajišťujeme v komfortních pokojích, vybavených kromě jiného, samozřejmě WC, sprchovým koutem, kabelovou televizí, telefonem s přímou volbou, minibarem a přípojkou na internet. Apartmány jsou luxusní, posuďte sami. Celkem nabízíme 23 dvoulůžkové pokoje, 3 apartmány a možnost přistýlet. Výbornou kuchyni si vychutnejte v útulné restauraci nebo na letních terasách. Kávu si můžete vypít u baru. Hotelový salonek je využíván především k různým firemním akcím. Pronájem salonku je zdarma. Mávneme kouzelným proutkem a proměna na salonek svadební je dokonalá. Takže na zdraví. Chcete si zahrát kulečník? Prosím. Kulečníkový sál vás očekává. Máte náladu na delší večerní posezení u lahodného vína? Žádný problém. Zveme vás do hotelové vinárny. Pro hotelové hosty nabízíme zábavnou vinařskou maturitu. Tím však nabídka hotelu Happy Star nekončí. Je tu wellness centrum. Co všechno nabízí? Krytý bazén s výřivkou, parní kabinu a saunu, fitness, solárium, odborně prováděné masáže, relaxační i léčebné. Hned u hotelu je hřiště na nohejbal, beach volejbal, petang a tenisový kurt. Hledáte možnosti cykloturistiky? V hotelu Happy Star si zapůjčíte kolo a můžete vyrazit na jednu z mnoha cyklotras. Z široké nabídky si vás dovolujeme pozvat do malovaného sklípku. Nebo si vyjeďte na Silsfieldův kámen a pokochejte se úžasnou vyhlídkou na řeku Dee.
Vinný sklípek v Šatově s privátními boxy nabízí stylové posezení. Osvěžení výletem a případnou koupelí v bazénu se uložte k spánku. Slibujeme, že vás nikdo a nic nebude rušit. Báječná rodinná dovolená. Aktivní odpočinek, klid a pohoda. To je hotel Happy Star. Přijeďte, těšíme se na vás.